Na mě tupě zírá, po trezoru ten nadírá, poznám tehdy bez nesnázy, že tam nepochybně je že zvuky škodné doby, ocelo, mám tedy strach, stále minimální. Jež na mě dáší je dámě, spadl se za trofej. Já pevně přijdu tělesně, nedoufej, oh naší byle, chovala se, uvěřil, že by měla správné klima, byl jsem klima. Sám se bráním už noc pátou, ne, ale žalem na cestátou, jen hynu bezní, že sásařů. Že fakt nevyštívat. Ono není. To je YouTube úplně hotový. To bude hvězda, ty vole. On má i mnohé refrén. Vezme se jí znova, nebo? A teď líp, ale. To, že náhodě správně vášnivé dámy, padl jsem za trofej. Tvrdila pevně přijdu tělesně, nedoufej, oh jej. V našich vilách chovala se, aby měla správné klima. Dali jsem do trezoru, ať klidu dříma, páku se bráním už noc pátou a nad tou ztrátou jen hynu bází, že kasáš úlovej bráči.